Takže čau čau, vítejte u další série, no a to jak vidíte u Angry Birds, jsou to ty původní, ty první, no a my se na to vrhnem. Takže tady máme menší příběh, jo no, někam utek. A už je tady máme. Vzali na vajíčka a my je zabijeme. Tak, o co bude v tady tom let's play? Dostat se co nejdál, ne? Udělat tady to celý, ale dostat se co nejdál, protože pochybuju, že to udělám celý. S tímhle skillem. Takže to. A dobrý. Ještě možná můžu umyt, tak. Už taky můžete překonávat, ono to asi nebude nic moc těžkýho. Protože mi to jaksi nejde. To jsem možná udělal blbost, co? Spíš do toho prvního. No, ty... Blbečku. Pojď dolů. Yes! Oh, dobrý. Tak tohle se nám povedlo. Kdybych dodělal tyhle první Angry Birds, tak by se kouknul, jestli jsou ještě i ty další, jakoby takhle na počítač. Jasně, že to kouly. To jsem přestřelil. Dobré. No a ten smajlík. Škoda. Nevadí. No a z čeho můžete dalšího čekat let's play, nebo jak frekventovaný, teď se snažím, nebo teď, no pokusím se teď v blízké době natočit co možná nejvíc dílů, jo, přetočit si to. A chci říct, že ten společný channel s Jibim neplatí, jsme měli takovou euforii momentální a už z toho sešlo. Takže no my prostě jsme pořád jako Verzáci.cz a je bylo slovo 12. No, nemáme to společný. No a z čeho další můžete teda očekávat ty let's play? Spíš ty kombru let's play, že nějakou hru se budu snažit dohrát. Sakra. Než že bude ten noob skill, protože na ten noob skill jaksi nemám internet, protože to bych musel mít strašně rychle internet, abych to mohl stahovat všechny ty hry. Ukáž kolik? 58, no dobrý. Tak sváně, kolik budu mít hvězdiček? Našel přečti se, tak. Dvě, tak nic. Jinak hrál jsem i Angry Birds na Facebooku. Takže jestli chcete, jak si mě přidejte na Facebooku. Jsem tam myslím jako Miroslav Vršecký. Teď si nejsem jistý, když tak vám to dám do popisu videa. Tak teď konec bychom mohli sejmout. Boom. A teď nahoru. Ne. Tak znova. Ale tak takhle uděláme Achtung Paraguay. No ty jo. Hele, schválně, spadne, aspoň. Spadni. Pojď. Padá nebo ne? Ne, zasek se. Sakra. Teď ho to přeletí. Ano. Takže kašlu na Achtung Paraguay, prostě to tam takhle šoupnu. A ono se nic nestane, jasný, dobrý. Jaj. O, už teď mám problém, to chci vidět potom. Jasný. Prostě musím netka na ten první sejmout toho nahoře. Vždycky ho kdo rozbiju. To nejde! No, tak teď to už byla moje chyba totálně úplně. Pojď! Jo, já jsem to nedokončil. Z těch jiných her. Sakra! Diablo 2, teď plánuju, rovnou můžu říct, že budeme se snažit dohrát Diablo 2. Pojď dolů! Yes! No a... Doufám, že se nám to bude líbit. Zatím ještě nevím, za koho tam budeme hrát, ale mám jednoho jasného favorita, tak ty ho hraju vždycky.
Jinak Vovku, jak to vypadá s Vovkem? Teď se ho musím znova stahovat. Dobrý, no, tak aspoň takhle. Ježiš, 16 tisíc. Teď se ho znovu musím stahovat, no, tak... Musíte chvilku počkat, než bude moc být další Vovko, jinak samozřejmě pořád bude. Plánu ještě tak, nevím, dejme tomu... Abych chtěl aspoň 10 dílů. Jo? A uvidíme, do kolikátýho levelu se dostaneme. Takže teďka... To je moc dolů, jistě. OK, tak jdeme ještě. Pojď. Dolů, jo. Ale a ty, jo. Dobrý, skoro, jo. O, super, 3 hvězdičky, tak to je bomba. No a teď, to jsem vůbec tady nikdy nechápal, jak se, jakoby, proč je tady vůbec tady ta bedna, jaký mám jako vzít, nebo to nejde, okolo jsou jenom skály. To nějak nedomysleli, nebo já jsem to nedomyslel a oni jsou Stevenové Hawkingové, jo, nejchytřejší na světě. Nebo já už fakt nevím. Jo, jasný, takhle se to tam blbě zasekne, to víš, jo. Takže znova. Tak. Aspoň, že tak. To bylo moc. No, aspoň něco. No a teď bude problém trefit tady toho hajzla. Aspoň dolů, ne, takže nic. No, tak aspoň těch 24 tisíc. To jde. No jinak na Minecraft, co byste si mohli ještě těšit na Minecraftu, tam ty tutoriály to se nějak zaseklo, protože už ani nevím, na co mám dělat tutoriál. Jo, a už ten Minecraft ani nějak jako moc nehraju. Vlastně ani na tom mým serveru ten... Teď dneska je kolikátýho? No, nevím kolikátýho je. Je... Co je vůbec? Pondělí. Tak to už tam jsou jenom dva dny, co to poběží. Ježiš, to si děláš srandu, tak to znova. Tak už tam jsou jenom dva dny, co to poběží, pak už to nebudu znova dělat. Tyjo, já to nezabiju na ten jeden. A už nějak jakoby Minecraft i přestanu hrát, protože mě k tomu už nic moc neláká. Tyjo, jsem mohl mít všechny najednou. Ještě počkáme. Nic, No jen plánu něco, ještě nevím co, tak dohrát jakoby single. Klidně nějakou starší hru. Když jsem říkal, že třeba ty textovky staré hry. Tak znova. Takže ty taky budu hrát. Nebojte, už mám jednu staženou. A už jsem si tak nějak rychle zkoušel. Asi jsem ji hrál jenom, nevím, 10 minut. Líbila se mi, takže doufám, že se vám taky bude líbit. No a co bychom si ještě mohli říct? Pardon, že takhle třeba mluvím nějak jakoby vospahen, protože já jsem vospal, jsem unavený. Ale už se dlouho neměli žádný video ode mě, tak přece nemůžu být tak ošklivý a nic vás nenatočit, že jo? No a ukážeme si v C++ taky nějaký věci a měli bychom se dobrat k tomu, že bychom si taky měli vytvořit svoji vlastní textovku. Jo, takže tam bych se chtěl dostat. Tak, no, dobrý. S tím levelem už se nebudeme kašlat, slušně řečeno. A nebo vlastně já jsem chtěl říct, nebo ne říct, já jsem chtěl potom upravovat, jasný, upravovat ten zvuk, že když budu říkat něco z prostého, takže to pípne. Tak sváně, teď on to zkusíme. Jestli uslyšíte pípnutí, tak jsem dobrý a dal jsem tam pípnutí, jestli ne, tak jsem lempl. Jo, takže, nebo ne teď, potom, někdy. Až na to přijde vhodná chvíle, protože říct jenom tak z prostý slovo, to se nehodí. Tak. Pojď. Aha. Já vím, že se mi ale dřív to podařilo schodit na jeden pokus. Jo. To tu si děláš srandu, ne? Ježíš. To je ale čurák. Tak ty kony, jestli jste to slyšeli celý, tak se vysoce omlouvám, ale jestli jste slyšeli jenom píknutí, jak se mi to povedlo. Já jsem jenom potřeboval něco, jak jste někde vyzkoušet. Já to tady nedám, to není možný. Protože já bych chtěl v těch videích trošku jakoby víc, protože se chovat přirozněji, protože
Já taky pořád nemluvím docela jakože slušně, jo, samozřejmě nemluvím úplně prostě, ale prostě přece jenom nějakou tu volnost by to chtělo a tak tady to mi doufám k tomu, jak může, že se aspoň budu moc tak nějak normálně pubertálně vyjadřovat. Tak pojď dolů, pojď, ježíš, ty jsi máslo, ty ve. Ne. Ty vole. Tohle pípat nebudu. To ještě není tolik. No, to snad není možný. Jak to mám udělat? Doprčit. Aha, tak to nebylo moc dobrý. Já musím takhle tady do té základny. Takhle, tady to. Teď jak, jakoby když to držím. Ježíš, to vypadá divně. Tak to musím sejmout. Nějakým způsobem. Ale jakým, to už je druhá věc. No, zase moc dolů. To je zase moc nahoru. Žažuž. Pojď. To je zase moc dolů. Jaj. Já jsem na druhej. Pojď. Tak, zabij ho. Tak se, jo. Už je mrtvej. Tak, teď už jenom zbývá tohle. Tak to uděláme nějak... Tak, takhle asi ne. Takhle, dobrý. Už se s tím nebudu srát. A jdeme na další. Kolik už jich je? Čekaj, když půjdu zpátky. Všich máme 11. No tak uděláme prostě takhle tady to celý. V každém díle uděláme jednu tu, ten jeden list. Tak, teď už hnedka se naskytuje tady ho trefit nahoru a ono se takhle celý převrátí. Takže jestli se nám to povede. No, že by? Ne. To je takhle do toho dřevěnýho. To je moc. No i když dobrý, hele, borec. Takže máme 30, 58, 55. 55, 8, tak. Takže teď kam? Ou, pojď, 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 pojď. To už bylo, nebo ne, hele. Šmejdi, ty vole. Ne! Pojď. Ještě. Ne. Tak nic. Jinak jste si mohli všimnout, že je by začíná točit teráry, takže se na to určitě koukněte. V tom prvním dílku měl nějak zvýšený zvuk v té hře, takže to nebylo úplně nejlepší, ale přeci jenom nebyl to nejhorší začátek. A rozhodně Terraria není špatná hra. Hodně lidí to přirovnává k Minecraftu, protože ono to, jakoby je tam kraftění, že jo, je tam nějaký svět, je tam kopání, stavění. No tak proč si to nesrovnat s Minecraftem, ale jako Minecraft to úplně jakože není. Já bych ani neřekl, že to jakoby nějak jako s Minecraftem, že by to něco mělo společného. Ba naopak. Pojď dolů. Come on down, motherfucker. Nesměj se, hajzle. No a to jsem jako fakt zvědavý, jak tamhle toho zabiju. Když jsem musel trefit do tady toho. No, netrefil jsem se. Ty jo. Poraďte mi někdo. No nebo taky můžeme skončit klidně. O, ty kráso. Tak to bylo dobrý. Tak chtěl jsem si říct, že mi klidně můžete potom poradit, třeba kdybych to uskončil, že bych fakt nevěděl, jak mám dokončit tu mapu, jak můžete nějak poradit, abych to zkusil udělat, nebo bych to po případě udělal timelapsem, kdyby to bylo delší. Je to možný. Hele, a teď jasný, je mi to jasný, takže tamhle to mám trefit. Ale že už se docela začínáme zlepšovat. Tyjo, já jsem myslel, že to dáme jako na jeden. Jo, dobrý. A máme 70 tisíc. Dobrý, to se mi líbí. Jinak jsem říkal, nevím kdy, ale vím, že jsem to říkal, že by tady bylo i nějaký video,
z cvičení. Počítejte spíš až tak ke konci školního roku, než teď. Protože teď bych jakoby vám, jo, možná, že bych vám jakoby měl co říct, ale přece jenom, že ho se chci trošku vychloubat, takže tam chci zvedat nějaký větší váhy a přece jenom s tím, co zvedám teď, by to asi nebylo úplně nejlepší. Pojď dolů. No. Tak teď konec fajn, uděláme Achtung Paragai. Achtung Paragai! No. Nic moc. Spadne nějaká ta věž. Pojď dolů. Ne jo. OK, keep going, pokračujeme. No a teď schválně tady toho, tak to napereme do té věže. A spadni, prosím, jo! Yes, aspoň něco. Potom, když, tak, když už to třeba mít dokončený celý, takhle, můžu vám slíbit, že pokud to budeme mít dokončený celý, což si myslím, že nebudem, ale kdyby, tak bychom tady potom vylepšovali všechny ty mapy, aby byly úplně na co nejvyšší, na co nejvíc hvězd, což znamená 3. Takže bychom se tady pokoušeli dát 3 hvězdy. Ty jo, nešlo by to? Takhle jenom jednou ranou. Bylo by to docela fajně. Ne jo, ne. Tak to fajně nebude. Tak, ale teď už to je fajně. Tak aspoň dvouma. Máme 64 tisíc, dobrě. Ou, 3 hvězdy, takže tady už nic se musíme vylepšovat, to jsem strašně rád. Tak, a teď kam? Takhle. Hou. Jinak já sám jsem teď pracoval na jedné hře v tom C++. Pak jsem se na to jaksi vykašlal, napadl mě jakoby jiný příběh té hry. Ale bohužel ještě toho neumím v tom C-čku tolik, abych mohl... abych to mohl prostě vytvořit. protože já potřebuji vytvořit si vlastně inventář, nějaký jednoduchý menu. Jo, který by se vyvolal třeba, že napíšu menu, stejně tak inventář by se vyvolal, když třeba napíšu inventář. A nebo, a potom ještě potřebuju nějaký uživatelský rozhraní, nějaký jakoby jednoduchý, jo, že by třeba takhle nahoře, teď jdeme tomu, že tady to pak bude třeba bílý. No a teď tady takhle budu mít něco jakoby na stíně děje, teď co si můžu vybrat, teď co si vyberu. Nebo úplně nejlepší, kdyby se tohle rozkliklo, jen bych si vybral, jakou chci. A třeba dále, já nevím, potvrdit to, nebo kdyby to, už by se to potvrdilo třeba samo, to úplně jedno. A třeba tady by třeba bylo kolonka, nebo tlačítko inventář, tak by tam, tak bych na to kliknul, tady by mi vyvěl inventář, tam by to bylo napsaný, klidně by bylo úplně lepší, kdyby tam byly obrázky, ale nevadilo by to, kdyby tam bylo jenom tohle. A ještě, co jsem nic zapomněl, tak tady potom chci nemalovat na to obrázky právě, že? Takže obrázky na stíně děje a vybrání možností. To by bylo úplně nejlepší. No a nějaký to menu. Jo, takže třeba tady zase v tom druhém rohu by třeba bylo menu. Tak pokud víte, jak něco takového udělat a náhodou jste narazili na tady to video, tak neváhejte, no napište mi. Budu rád, když mi nějak poradíte. Jo, a to jsem... Tady to je strašný, takovýhle ty schodovitý útvary. To se prostě nedá vyřešit jednou ranou, jestli jo, tak prostě já to nedokážu. No, tady mi kam zbyde jeden, no. To je fakt super. No, dobrý, tak spáme 48830. Wow. A máme 2 hvězdičky? 3 jo, oh. Tak to je super. Kde je? Tady? Jo. Tak, ještě tři mapy a máme konec dnešního dílu. To bude docela rychlý, já si myslím, že to bude trvat díl s mým noob skillem. S mým noob skillem na tejto. Co, jak se jmenuje, Angry Bird? No ale věřím, že nám třeba to Diablo už bude líp. Tam se i budu moct jako nějak víc rozkesat, protože jenom tady střílím ptáky do prasat. To znělo divně.
a není u toho jakoby moc co říkat, u toho Diabla přece jenom aspoň něco málo. No a teď prostě jako fakt nevím. Nevím, jak to mám udělat. Vím, je mi jasný, že takhle tady ten shooter má na ně spadnout, jo. Ale teď jak zpřístupit cestu tomu shooteru, to bych já musel na něj ze zhora zatlačit. A to je v tomhle úhlu nemožný. Aspoň takhle? Ale skoro. Oh ne, to teď se mi to nějak seklo, tyjo, to bylo hnusný. Já jsem si to schválně dal, aby se to natáčelo na 50 fps, ono mi to jako normálně jde na nějakých 300, jo, ale ono prostě jakmile to dám ve frapsu něco, je mi úplně jedno co, na 50 fps, aby se to natáčelo, tak to najednou začne dělat tohle, že se to občas jako nějak lagne. Pojď, aspoň, no, no i když, no jo, šlo by to. No a tady blbý ty šutry, ty vole. Blbý šutry, proč se dávali šutry, jo? To rozbiju, hlavou, no mé. Tačí hlavou. Jo, a teď schválně. Pojď. No, jenom jednoho, aha, tak super. Ty jo, tak to jsem si myslel, že to teď bude jednoduchý už na tom konci, jakože to bude rychlý, no, a ono pred. To je, prostě musím to prorazit jednou ranou, pak už se tam nedostanu. I když teď bych se tam možná ještě mohl dostat. No, teď už ne, teď už to není ta správná trajektorie. I když, no, aha, ne, tak... Jsem si jako myslel, že do toho zatlačím. Jasný, to víš, jo? Tak tady to bude asi hodně velký problém. No a teď jako co? Teď co, ty vole? Ty jo. Tak to se mi nelíbí. Ale tak schválně uděláme jako jinou strategii, která asi nebude o moc lepší. No jasný, to víš, jo, úplně nahoru, nevadí. No jasný, do šutru klidně. Mně to nevadí, že jo. No to nebylo zase až tak špatný. No ale zase teď se nabízí otázka, co teď. Jinak už jsem zjistil heslo na Twitter. Já ani nevím, jestli na to říká, jsem zapomněl heslo na Twitter. Tak teď už ho zase vím, takže teď už tam možná zase něco budu psát. Jo, že se třeba můžete těšit na to video nebo tak, takže to budete vědět o nějakou tu hoďku předem. Takže se na to budete moct vyhradit nějaký místo. No a já tady to prostě nedám, jako to není možný. No jasný, přeleď to víš, jo. No to víš, jo, do kamene si boukni, to víš, jo. Ty ve, teď už začínám chytat rage, jo, za chvilku začnu vlátit hlavu do monitoru. No jasný, shooter do. Proč ne? Uhni. Jsem malem nabůral do soudruha, tak a... To je blbý, protože tady je shooter, přes ně nemůžu a musím se trefit úplně nějakým tím epickým obloukem až sem. To je hodně těžký. No jasný, to úplně blbě, tyjo. No to jasný, ty vole. Co to je? Ptáci. No. Tak to vypadá blbě. Šmejdi se mi ještě směl. Ty jo, tak teď ještě kdyby tady to prorazil, tak by to bylo úplně eňoňoňo, to úplně bombec. Tak teď už to musím dát. Teď už mám celkem volnou cestu. Ale teď už to dám, teď už je to jasný. A že si říkáte, nedej to, aby si se zase nas***al. No dobrý, kamen. Tak už máme poslední. Yes! A je po něm po hajzlovi. Jo hele, dvě hvězdičky, to dobrý. Jo hele, teď je tady ten týpek s tou helmou, tak to bude těžký. Jo, ale mám ale hodně ptáků. Sice nějaký jsou malý, jsou modrý, pak tady jsou největší žlutý ptáci, no a takový normální červený ptáci. Ježíš, ty vole.
Tak, jedno prase mrtvý. Aha, tenhle jenom prorazil sklo, tak ten byl úplně k ničemu. Ty jo, tak... Tak je jako hodně tvrdý tenhle. Tak. No, to je úplně normální si takhle odpoledne střílet ptáky. Jo, tak tady tím ptákem musím prorazit tolik dřev, abych se dostal k tomu praseti. No. A minu ho. Prase, hnusný, smradlavý. Tak, už není. Teda jako smradlavý je, ale už je mrtvý. Ne! Juž. Už jsem to skoro měl, jsem tady vystřílel všechny ptáky, tyjo. Tak, tenhle ten jde vždycky rychle. Nebo tohle, prase. Ou. Teď byla menší firemní přestávka, protože jsem musel něco udělat. Tak. A my se pokusíme tohle, teda, ježiš, mě přeskočila, tohle teda nějak zbortit, zhroutit, zničit. Co se dá ještě s tím dělat? Já vím co. Prosekat to. Tak. No a teď jsem se to docela zavařil. Jaj. Vysoce náhodná střela byla úplně k ničemu. Tohle taky. Tak, ještě máme tři tady ty průrazný ptáky, nebo jak to říct. Pojď, dobrý. A teď tady tohoto musím prostě sejmout. Prostě musím. Jo! Dobrý. Hele, a docela i dost bodů. 62 tisíc. To je ten pes, tam furt musí štěkat. Hele, a to znamená bylo poslední. Poslední kolo. Poslední mapa. No a tak nezbývá mi nic jiného, než se rozloučit. A příště teda projedeme těhle, kolik jich tady? 21? 21 map. No a tak tedy, čau čau.